Od roku 2019 a recenze Nokia 9 PureView jsem netestoval telefon Nokia. Model X30 mě však přilákal zpět, jelikož na papíře to nevypadalo během odhalení vůbec špatně. Jasně, jsou tu pořád nějaká pochybná rozhodnutí, ale na Nokia to vypadalo hodně dobře. Vypadalo to hodně dobře. Jako náš sponzor videa, Peak Design Everyday Backpack je cenami ověnčený batoh. Dělá se v různých barvách v 15, 20 i 30 litrové verzi a nabídne bezkonkurenční přístup k obsahu, rozšířitelnost a ochranu. Je tu spousta kapes a přístupů dovnitř ze všech stran. Nechybí odolné zipy a přesky nebo vnitřní přihrádky, které si můžete přeskládat podle sebe a všechno je to ve stylovém batohu. Odkaz na tyhle batohy najdete v popisku pod lajkem a odběrem, tak si mrkněte. Většinou začínám konstrukcí, jelikož ta je první nudná věc, kterou chci mít z krku. V případě Nokia X30 to je ale jinak. Začnu konstrukcí, jelikož to je největší přednost tohoto kousku a zanechala ve mně zdaleka nejlepší dojmy. Konstrukce Nokia je podle mě nejlepší ve své třídě. Tečka. Za prvé se mi X30 líbí vzhledově. Matný plast, ten tvar rámu nebo zajímavě prolisovaný modul foťáků, plynule navazující na záda, má to něco do sebe. Za druhé jsou tu hlavně materiály a kvalita výroby. Použitý kov a styl jeho broušení, ať už u rámu, foťáků nebo tlačítek, je velice příjemný a prémiový. Telefon není ani moc tlustý a plastová záda mají fantasticky příjemný matný povrch, který působí silně jako stará Lumia. A skoro se nešpiní. Záda jsou navíc pohodlně lehce zaoblená a displej má 2,5D sklo, které se už jen tak nevidí. Vesměs je sklo prostě příjemně maličko zaoblené po všech hranách. Ne displej, jen sklo. A vážně maličko. Ale dělá to rozdíl, hlavně pro používání gest. Když to všechno sečtete, tak dostanete na svou cenu luxusně vyrobený telefon, který zároveň působí jako bitelný tank. A nechybí ani voděodolnost IP67. A byl by obří hřích tohle všechno schovávat do krytu. Byť chápu. Ale pořád hřích. Vadí mi jenom, jak Nokia často umisťuje asymetricky USB-C, reproduktor a slot pro dvě simky. Není to uprostřed rámu a mé příležitostné OCD já trpí. Ale to je blbost v porovnání s tím, jak prvotřídní je konstrukce. To je podle mě jediná oblast, kterou Nokia vždy uměla, pořád přes všechny různé mínusy HMD éry umí a umět bude nesmírně kvalitně. Potěší také displej. Nokia se zbavila IPS panelu. Máme zde 6,43 palcový AMOLED displej. Je krytý tím 2,5D sklem Gorilla Glass Victus, má Full HD rozlišení, alespoň 90 Hz, což stačí, pokud jsou přednosti telefonu jinde, a rámečky nejsou extrémně tlusté. Nechybí dostatečně vysoký jas na pohodlné používání na slunci a celkově je to technicky hezký displej. S obrazem problém nemám. S věcmi kolem něj ano. Za prvé je poměrně pomalá čtečka otisku prstů v displeji. Není to hrůza jako v Nokia 9, ale pokud máte zkušenosti s podobně drahými telefony, tak si hned všimnete. Za druhé je otřesný automatický jas. Takové problémy jsem už dlouho neviděl ani u levných telefonů. Zejména s horším světlem má telefon potíže. Jas není skoro nikdy správně, většinou je úplně stáhnutý, byť mám v místnosti světlo a potřebuju víc. Jít s Nokia po ulici a procházet pod lampami, kdy pořád jas bliká nahoru a dolů, to byl zážitek. Stačí se v osvícené místnosti večer naklonit nad telefon a ten hned až moc sníží jas. Odkloníte se od telefonu a svítí jak blázen. Automatická regulace je špatná a na tak výrazné viditelné skoky a časté skoky nejsem u telefonu už zvyklý. Problém je, že pouze s automatikou dostanete u telefonu na slunci maximální možný jas. Takže to musíte furt vypínat a zapínat. Jo, a když přijde notifikace, tak se rozsvítí občas správně Always On nebo ambientní displej. Jindy se ovšem rozsvítí z nějakého důvodu rovnou zamykačka, která nezhasne po pár sekundách jako u jiných telefonů. Nokia se chová, jako by se odemkla. Takže pokud si nastavujete zhasínání displeje třeba i na několik minut, jako já, jelikož potřebujete často, aby se telefon pořád nezamykal, tak zůstane svítit i na zamykačce vámi zvolenou dobu, což uměle zvedá čas výdrže se zapnutou obrazovkou. Protože občas nechám zhasnutý telefon na stole, jdu si udělat oběd a čaj, vrátím se a telefon kdo ví, jak dlouho svítí, jelikož mi přišla jedna zpráva. A když jsme u výdrže, 4200 mAh nezní jako moc, avšak pamatujte, že je tu 90 Hz a slabší nenáročný procesor, plus čistý Android One. Obecně jsem se pohyboval kolem 6,5 hodin zapnutého displeje. Někdy jsem se úplně nedostal na 6 hodin, ale většinou to bylo těch 6,5. Je to dost, abyste nemuseli na baterku nikdy myslet.
lepší než většina podobně drahých telefonů se silnějším hardwarem. To 33W nabíjení mohlo být rychlejší, ale stačí vzhledem k velikosti akumulátoru. Bezdrátové nabíjení kompletně chybí. Problém je, že já bych ten výkon za hodinu výdrže navíc nevyměnil. Snapdragon 695 tu jde znát. Jasně, má 5G a výkon není špatný. Rychlost otevírání aplikací je dost dobrá. Ostatní v této cenovce běží rychleji, ale běžným uživatelům Nokia to bude bohatě stačit. Jsou zvyklí na horší. Problém je plynulost. Neustále se nějaké animace škubou, trpí na mikrotrhání a pády FPS. Jakmile jste v nějaké aplikaci, tak je to většinou super, ale animace otevírání aplikací či přechod na domovskou obrazovku a podobně se pravidelně trhá. Kdyby stála Nokia X30 třeba 7,5 tisíce korun, tak bych jí to odpustil vzhledem k jiným přednostem. Ale tak to není. I citelně levnější Motorola Edge 30 Neo se stejným procesorem měla plynulost daleko větší. Jde vidět, že ten Android One není spása, za jakou jí pořád spousta fanoušků Nokia má. A to máme v Česku jen verzi telefonu s 8 GB RAM a 256 GB úložištěm, které je rychlejší než u základního 128 GB modelu. Co se toho čistého Androidu 12 týče, tak je fajn. Motorola to podle mě dělá lépe, s přidáním praktických funkcí, gest a možností úprav, když nemá přístup k Pixel funkcím. Ale není to špatné. Je to prostě Pixel ořezaný o všechny Pixel funkce, bez přidání vlastních nápadů. Pokud jste fanoušci čistého systému, tak budete spokojeni. Jen si musím postěžovat na Wi-Fi, která měla sice signál, ale často byla nějaká pomalá nebo zdánlivě nefungovala vůbec a musel jsem telefon na 5 minut přepnout na data, než se to napravilo. Otázkou je, jestli je to softwarem a opraví se to aktualizací, nebo něčím víc. Je ovšem skvělé, že má X30 zaručenou velkou trojku od Nokia. 3 roky velkých aktualizací Androidu, 3 roky bezpečnostních záplat, 3 roky záruky. Jen škoda, že rychlost aktualizací rozhodně není přednost Nokia, takže budete ty 3 roky pořád dlouho čekat. Možná budete ve finále čekat 4 roky. Všechna vaše data z telefonu mají být přitom ukládána na serverech v Hamině ve Finsku. A ty servery musí splňovat přísné bezpečnostní normy EU. To je hodně fajn přednost. A chválím také použití 100% recyklovaného hliníku, plast v telefonu je z 65% recyklovaný a ta velice eko krabička, jež využívá z 94% recyklovaný papír, je moc hezká, jen tak mimochodem. Nemluvě o faktu, že na její zadní straně máte odkaz na stránku Nokia s radami na recyklaci starého telefonu. To by bylo také hezké, kdyby odkaz fungoval. Aby ti tuta ekologie dělána takhle skvěle a smysluplně, tak pořád chybí v balení nabíječka nebo kryt. Dostanete jenom kabel. Dále z výbavy chybí stereo reproduktory. Hraje pouze spodní, který je celkem dost podprůměrný. Vibrace jsou solidní, ale není to detailní haptická odezva jako jinde. Ale pořád to není nic oproti foťákům. 50-megapixelový hlavní snímač s optickou stabilizací, 13-megapixelový širokoulý foťák, žádné hloupé mini makro a podobně. Nokia po letech dokonce opět mluvila o návratu označení PureView, které však chybí na telefonu. A nedivím se. Tohle s původním PureView nemá co dělat. Ostatně jste byli zklamáni i vy, když jsem ukazoval fotky z Nokia na svém Instagramu a Twitteru. Pro předběžné dojmy z testování a zákulisní info mě sledujte. Michal Schreier. Instagram a Twitter. A možná i někde jinde. Měl jsem za více jak týden testování vesměs asi 1 nebo 2 scény, kdy byly fotky vážně hezké. Většinou byly ale spíše minimálně lehce podprůměrné. To platí ve dne na slunci, v šeru nebo večer. Na svou cenovku a hardware v tabulkách to nejsou oslňující výkony. Někdy je třeba HDR až děsivě silné a ošklivé. Jindy jsou fotky moc měkké a barvy. Hlavní foťák je většinou až moc bledý a studený. Šíro zase příliš sité. Jo a dvojnásobný digitální zoom, zničený doostřováním, bych nepoužíval. Za dané peníze čekám trochu víc. Naštěstí situaci trochu zachraňuje ten širokouhlý foťák se 13 megapixly, který je na poměry běžnějších 8 megapixlových senzorů dost dobrý, i široký. Přesaturovaný a občas jsou fotky neostré, ale celkově je dobrý. Chválím. Oba foťáky mají ovšem potíže s šumem, za horšího světla, hlavně to šíro. Ale noční režim hodně scénu spraví, takže ten zaslouží zase další pochvalu. V součtu by ale měly foťáky podávat lepší výkony a na kvalitu by měl být větší spoleh. Je to u Nokia jak na horské dráze, ale nikdy se nedostanete na úplný vrchol. A jelikož je tu slabý procesor bez podpory 4K, tak překvapení, není tu 4K video. Nokia umí pouze Full HD. Stabilní, ale měkké a barvami dost ošklivé Full HD.
Přední 16 megapixelová kamerka je pak rovněž průměr při nejlepším. Nemluvě o faktu, že fotoaplikace je relativně pomalá, zpracování a uložení fotek trvá déle než jinde i se stejným procesorem a večer po pár fotkách se umí apka hodně zadýchat. Líbí se mi ovšem hodně její design, je přehledná a není podobná ostatním značkám. A tak to máme. Nokia X30. Je to stejný průšvih jako dřív, ani náhodou. Celkově telefon neodpovídá ani letos úplně své ceně 12 999 korun. Pokud si můžete koupit tu nižší 6/128 GB verzi za 530 €, tak už je to lepší, ale pořád to úplně nesedí. Tohle je obecně lehce podprůměrný telefon na svou cenu. A značka Nokia to už nezachrání v dnešní době. Pokud je vám jedno tohle finské jméno, tak skoro všechno v této cenovce je lepší. Povedený a jedinečný na ThinkPhone se stejně dlouhou podporou a čistým Androidem, levnější Motorola Edge 30, Edge 30 Neo, Galaxy A53, sakra, OnePlus Nord 2T, který teď také testuju, za 8,5 tisíce korun. Je lepší volbou skoro ve všem. Avšak Nokia byla v poslední době úplně mimo. Vydávala telefony, ale pořádní recenzenti, co vyzkoušejí většinu telefonů na trhu za daný rok, je nedoporučovali. Rozhodně nebyly na listech nejlepších telefonů roku. Na těchto listech nebude patrně bohužel ani Nokia X30. Ale je to konečně tak trochu návrat do diskuze. X30 má své přednosti. Za 13 000 máte alespoň 256 GB, konstrukce je za mě nejlepší široko daleko, voděodolnost nechybí, prodloužená podpora i záruka, fajn výdrž a hej, širokouhlý foťák je fajn. Pořád to není dost, abych Nokia X30 doporučil komukoliv, kdyby někdo scháněl kolem 10 až 13 tisíc nejlepší koupy. Ale pokud si koupí ultra fanoušci Nokia a nostalgie, tak letos u modelu X30 chápu, proč jste do ní šli. Bude to po X20 a podobně velké vylepšení. Vlastně celkově tu vidím ty přednosti, hlavně v konstrukci. A chápu, na rozdíl od let minulých si nechci povzdechnout, když si Nokia X30 někdo pořídí. Sentiment recenze je tedy podobný jako u Honoru 70. Nemyslím tím, že kvalita telefonů je stejná, ale můj závěr o polepšení pro fanoušky ano. Chtělo to v případě Nokia pořádný skok, a ne krok, jaký X30 představuje. Ale pokud teď Nokia začne makat a dostane se za 2 roky tak daleko, jako to zvládla Motorola, tak budu mít radost. Je to možná jenom jeden krok, ale Nokia s ním vyšla sebevědomě správným směrem. A to mi dává úsměv na tvář. Doufám, že to vydrží.